Nový plastový povrch na hokejbalovém hřišti v Okříškách je významným krokem pro podporu sportu a zdraví sportovců. Je to investice nejen do sportovní infrastruktury, ale i do zdraví a pohody hráčů. Tak tady ten areál, který jsme zrekonstruovali před pěti lety, tedy poměrně nedávno, tak v té době tady na tomto hřišti byl asfaltový povrch, který v té době byl celkem běžný pro hokejbalové zápasy. Nicméně, tak jak všechno se jí ten sport posunuje a vlastně my jsme zůstávali ještě společně s jednou obcí v podstatě jediné v druhé, v druhé národní moravské hokejbalové lize, kterou naši hráči ze slzího křižky hrajou, kde ještě nebyl no, umělý povrch. No, takže jsme se rozhodli, že ho teda pořídíme, protože on samozřejmě může sloužit i na další sporty řeknu, když jsme řekli, když už to uděláme, tak jsme se snažili udělat to co nejlépe, takže jsme použili v podstatě, dá se říct, dneska ten nejšpičkovější umělý povrch, který existuje, což je Sport Green. Je to výrobek americký, který je certifikovaný jak pro hokejbalové soutěže, tak třeba i Mezinárodní basketbalová federace ho má jakoby na street, street basketbal a podobně, takže je opravdu dobrý. Modernizace hřiště je odpovědí na rostoucí potřeby sportovců a změny v nárocích na sportovní vybavení. Tato proměna hřiště podporuje nejen hokejbalisty, ale i další sportovní spolky a širokou veřejnost. Hokejbal se teďka z 90% už hraje na těch, těch plastových površích a pro tenhle klub, pro směrování tohohle klubu to byla jedna z důležitých věcí co se týče ty hry, nebo těch výhod toho asfaltu, nebo tohohle povrchu, tak je to hlavně menší zátěž na kloubní aparát a daleko větší atraktivnost ty hry. Na plastovém povrchu vlastně padá daleko víc gólů. A i pro diváky je to vlastně atraktivnější. Co se týče našeho klubu, my hrajeme druhou ligu region Moravajích. Aktuálně jsme na šesté pozici. Převážením nebo naším hlavním cílem je to, aby se ti hráči z toho bavili, nemáme žádný cíle jakoby postoupit v jajíž. Chceme omladit ten kádr a tohle je ideální prostor pro to, aby se zapojilo dalších, další mládež, další hráči do našeho klubu. Křest hokejbalového hřiště proběhl 11. listopadu turnajem 17. mistrovství okříšek a přilehlých osad. Hrálo se od 8 do 17 hodin v podstatě nonstop. Povrch vydržel a spokojenost byla veliká. Celkové náklady na nový povrch jsou vyčísleny na částku lehce přesahující hranici 2 milionů korun.